Pan Jiří Dub je majitelem společnosti Dub International. Dobrý den. Dobrý den. Čím vším se zabýváte? Jakými skupinami produktů? Tak naše firma má 17-letou tradici na českém trhu. Zabíráme se tím, že vlastně distribuujeme a vyrábíme produkty na hojivé bázi. To znamená produkty, které vlastně pomáhají při potížích s kloubama, když zákazníky bolí páteř, kyčle, pak léčivé produkty, teda přípravky z léčivých rostlinek, z hojivých bylin, to je na ekzémy, křečový žíly, záněty žil, koutky, opary, pak přípravky na svaly, šlachy a pak se zaobíráme přípravkama, co se týká dentální hygieny. To znamená zubní pasty, zubní kartáčky a komplet celou dentální hygienu. Kdybychom se podívali do té první skupiny, z čeho se vyrábí? Vidím, že to je všechno na přírodní bázi. A jaká aplikace to je? Jsou to masti nebo oleje? Jsou to masti vyráběné z léčivých rostlinek za studena, z farmaceutických surovin. To znamená, že jsou uchovány ty léčivé účinky rostlinek, takže ty zákazníci mají vlastně produkty nejvyšší kvality. Dentální hygiena je opravdu dnes velmi zajímavé téma. Vy máte vlastně dvě skupiny výrobků, italské a německé. Čím jsou zajímavé? Tak italská firma Piave vlastně vyrábí přípravky, které ze stříbra, hlavně teda zubní kartáčky, které mají postříbřenou hlavici. Tato technologie je patentovaná a na univerzitě v Miláně a vlastně je to jedinečná originální technologie na evropském a světovém trhu. Ta hlavice toho kartáčku je postříbřená čistým stříbrem a stříbro ve styku se slinami vodou vám vlastně ničí bakterie, mikroby. To znamená, že zabraňuje, tím pádem se netvoří tak často zubní kas. To je hodně důležitý. A navíc ta technologie je výborná, že ty štětinky jsou velice kvalitně dělané, takže jsou vyráběny v měkké tvrdosti, kdy nekrvácí tolik dásně. Jsou určeny především pro zákazníky, který trpí paradentózou. A ta druhá skupina, to jsou medium, střední kartáčky, ty jsou potom určený pro střední vrstvu vlastně zákazníků, kteří nemají problémy s dásněmi. Kromě toho najdeme u vás dentální nitě, zubní pasty, léčivé. Ano, taky. To je od druhé firmy, potom od německé firmy Dental Cosmetic. Ta vyrábí, ta se specializuje především na dentální hygienu, na zubní pasty. Jsou tam dvě pasty na paradentózu s hojivými účinky. Ta je na citlivé krčky dásně paradentózu a druhou, ta odstraňuje skvrny očeje od vína, od kafe, od cigaret. Takže pro kuřáku, bohužel kuřáku je hodně v naší republice, nebo bohudík taky, jak se dá říct, ale spíš bohužel. A ta je výborná taky, doporučuji. Plus dětský pasty a ústní vody. Když už máme tělo pěkně ošetřené, tak je potřeba ho pěkně navonět taky. Ano, tak to vozíme z Francie, to je firma, která od roku 1747 vyrábí parfémy. Jsou to kvalitní parfémy z Provence, z jižní Francie, z 20% vonných esencí. Nejsou to eau de toilette ani eau de parfum, je to parfém kvalitní, který vydrží vonět i 1 až 2 dny na zákazníkovi. Jak se k vašim produktům dostaneme, kde se s nimi setkáme, kde o nich získáme informace? Především na internetové máme e-shop na internetových stránkách www.hankamedicare.cz a zákazníci si můžou přes e-shop potom objednat naše zboží a také formou přímých prodejů, kde se hodně účastníme výstav, kde si zákazníci vlastně můžou naše produkty přímo prohlédnout, plus ještě dostanou odborný výklad od nás. Takže není nad osobní vyzkoušení nebo osobní styk? Myslím si, že to je daleko lepší než jiné způsoby prodeje, protože ten zákazník dostane dokonalé informace od nás. Pane Jiří, já také děkuji za ty dokonalé informace a na viděnou na nějaké prestižní výstavě, jako je třeba tato Země živitelka. A nebo beauty. Dobrý, děkuji moc krát a taky se těším na viděnou.